Ještě druhý. Děkujeme. co o Editě Steinové víte. Stručně řečeno byla to židovka, filozofka, karmelitka a mučednice. Já bych nejprve pohovořil o jejím životě, potom stručně o jejím díle. Začnu trošku ze široka hádankou. Přečtu vám kratičký text a zkuste uhodnout, kdo je jeho autorem. Vyznáváme, že mnoho, mnoho desetiletí slepoty nám zastínilo oči, takže jsme už neviděli krásu tvého vyvoleného lidu a v jeho tváři jsme už nerozpoznávali rysy svého prvorozeného bratra. Vyznáváme, že na svém čele máme kajnovo znamení. Po celá staletí tu ležel Ábel v krvi a slzách, protože jsme zapomněli na tvou lásku. Odpust nám kledby, jež jsme neprávem vyslovovali nad slovem žid odpust nám, že jsme tě v jejich těle podruhé ukřižovali, neboť jsme nevěděli, co činíme. Tohle je kajícná modlitba Jana 23. krátce před jeho smrtí. On zemřel 3. června 1963 v průběhu druhého vatikánského koncilu. Představme si situaci Velikonoc, Velký pátek roku 1962. Kardinál celebruje za přítomnosti papeže Jana 23. velkopáteční liturgii a modlí se podle starého liturgického formuláře, kde zni, které, který zní takto. Modleme se také za věrolomné nebo nevěrné židy, aby Bůh a pán náš odněl clonu z jejich srdcí, aby i oni uznali Ježíše Krista našeho pána. Všemohoucí věčný Bože, jenž ani nevěry židů ze svého milosrdenství nevylučuješ, vyslyš naše prozby, jež za onen zaslepený národ přednášíme, aby uznali světlo tvé pravdy, jimž Kristus, a aby byli vytrženi ze svých temnot. Skrze tého špána našeho Ježíše Krista. Amen. Už ale 27. března roku 59 na první velký pátek svého pontifikátu, čili vlastně více než tři a půl roku před zahájením druhého vatikánského koncilu, dává papež Jan vyškrtnout to starší dehonestující slovo perfidis, tedy věrolomní, z liturgického textu. Čili za té situace toho, kdy ten kardinál čte ty staré přímluvy, mu papež pokyne, čtěte nové, čtěte z nového formuláře. Tam už tohleto slovo vypadlo roku 65 došlo ke změně celé modlitby. Ten text byl takovýto. Modleme se i za židy, ať náš pán Bůh nad nimi milostivě rozjasní svou tvář, aby i oni uznali vykuptěle všech našeho pána Ježíše Krista. Všemohoucný věčný bože, ty zdal svá zaslíbení Abrahamovi a jeho potomstvu. Vyslyš tedy dobrotivě prozvě své církve a byli starou umluvou tobě přivlastněný, si zasloužil dospět k plnosti vykoupení skrze našeho pána. roku 67 byl vydán ovšem nový misál, který platí dosud. Je znění je trošku jiné, no, vlastně výrazně jiné. Je to šestá příjmu velkobá, v rámci velkopátečních přímluv. Modleme se také za Židy, vždyť oni jsou první, kteří pozdali jméno hospodina našeho Boha, kéž ho stále více milují a kéž věrně zachovávají smlouvu, kterou s nimi uzavřel. Všemohoucí věční bože, ty slíbil spásu především Abrahámovi a jeho potomkům. Vyslyš prozby své církve a dej, ať se na tvém vyvoleném národě tvé zaslíbení naplní. Skrze Krista našeho pána. Amen. A nový poměr k židům se projevil a byl také zakotven v závazném dokumentu druhého vatikánského koncilu Nostra Eta, tedy deklarace o poměru církve k nekřesťanským náboženstvím. Já jsem takhle začal, protože ten, ta změna, ten, ta změna v, v, nazírání židů ze slediska katolické církve byla způsobena zjevně holokaustem a především prominentními obětmi holokaustu. A k jedné z nejznámějších obětí holokaustu právě, patří právě naše dnešní hrdinka Edita Štajnová. Byla, já tak začnu, byla blahořečena roku 87, 1. května, v Kolíně nad Rýnem, místě, kde dlouho žila. Tehdy prohlásil ve své homílii Jan Pavel II. tato slova. Skláníme se před svědectvím života a smrti, které vydala Edita Steinová, výjimečná dcera Izraele a zároveň dcera karmelitánského řádu, sestra Terezie Benedikta od Kříže, osobnost, která ve svém bohatém životě vytvořila dramatickou syntézu našeho století. Byla to syntéza dějin plných hlubokých zranění, která dosud bolí, a také syntézu úplné pravdy o člověku. To vše se sešlo v jediném srdci, jež zůstalo nepokojné a nenaplněné, dokud nakonec nespočinulo v Bohu. Terezie Benedikta zůstala věrná ukřižovanému pánu Ježíši Kristu a jako židovka svému lidu v milující důvěře. Mezi blahoslavené muže a ženy dnes s hlubokou úctou a svatou radostí vítáme dceru židovského národa, oplývající moudrostí a statečností. Vychována v přísné škole tradic Izraele vynikající životem plný ctností a umrtvování v řádu, projevila hrdiný postoj ducha na své cestě do vyhlazovacího tábora. Ve spojení s ukřižovaným pánem položila svůj život za opravdový mír a za národ. Edita Štajnová, židovka, filozofka, řeholnice a mučednice. To bylo blahořečení a deset let na to, 11. října 1998, byla v Římě svatořečena z obrovské účasti lidu a hlav států, tedy zainteresovaných států. Byl tam, myslím, Helmut Kohl, šéf, prezident Švýcarské konfederace, francouzský prezident, čili byla to opravdu veliká sláva v říjnu roku 1998. A rok na to byla v říjnu 1999 prohlášena spolupatronkou Evropy spolu s Brigitou Švédskou, mističkou ze 14. století, a patronkou Itálie Kateřinou Sienskou. A uvažuje se také o tom, že by se mohla stát patronkou intelektuálů. Já se budu zabývat 70 let po její smrti, to ještě potom zdůrazním, budu se zabývat jejím životem spočívajícím v hledání pravdy. A budu se také zabývat životním posláním Edity Steinové a jejím chápání, křesťanství. A potom zbudeli čas, také popíši stručně její dílo, také to, co u nás vyšlo a co se připravuje. Ústředním tématem, pojetím křesťanství podle Edity Steinove, je život prožitý jako smírná oběd za druhé a chápaný jako, jako skutečné poslání. Už její narození v sobě nese známky toho, čím ona potom žila. Narodila se v říjnu roku 1891 v dá se říci nedaleké Vratislavy, německy Breslau. Narodila se přesně na den smíření, no, což je v novodovém židovstvu vlastně nejvýznamnější židovský svátek. Je to desátý den nové, po novém roce. A to smíření, ona taky tak skutečně Vnímala svým životem a také to smíření prožila. Sama sebe chápala jako smíření jako ve své oběti a také jako jakýsi leitmotiv svého života. Eh. Jako židovka a zároveň křesťanka byla vlastně stělesněním smíru mezi židy a křesťany a také svůj život chtěla za tohle obětovat, za, za, i za rozdvojení a hřích. Těch smírů bylo víc. Ještě se o nich zmíním v souvislosti s její závětí, kterou učinila v roce 1939, tři roky před svou smrtí. Rád bych tady ocitoval slova německého spisovatele Reinholda Schneidera, která vyslovil krátce po druhé světové válce. Napsal, Edita Stejnová je velkou nadějí, ba zaslíbením pro svůj národ a pro náš národ, tedy německý národ. Vstoupili tato mimořádná postava opravdu do našeho života. Osvítili nás to, co poznala a přivedeli velikost a úděsnost její oběti oba národy ke smíření. Ona se tedy narodila roku 1991, jako poslední z 11 dětí, tři děti zemřely, čili zůstalo 8 dětí. Její otec velmi brzy po jejím narození zemřel, takže matka, její matka tedy ovdověla a musela se starat o dřevařský podnik. Měla strašně práce, ještě měla těch osm dětí. Své děti vychovávala v tradicích Izraele. Vštěpovala dětem odpor ke hříchu a lásku k židovskému bohu. Čili byla ortodoxní vyznavačkou judaismu, ale své vyznání nebyla schopna předat dětem. Že žádné z těch dětí vlastně se nakonec nepřiklonilo k ortodoxnímu judaismu, vlastně ztratili, řekněme, dětskou víru. A to se týká taky Edity Steinové. Celý její život byl vlastně ve znamení komplikovaného vztahu k matce z těchto důvodů. Představme si matku, ortodoxní vyznavačku judaismu a dceru, která se v průběhu let přikloní k něčemu, co ona naprosto nechápala, ke křesťanství. V 90. leta 20, 19. století lze zasadit do období emancipace židů. Židé, zejména tedy v Německu, tohle, tohle je Prusko, um, rostly na společenském žebříčku bylo mezi nimi spousta průmyslníků, lékařů, intelektuálů, takže ta doba byla velmi příznivá pro Židy jo, v této době. Až tedy do, řekněme, do první světové války, ale vlastně i, i až, do, až do 30. let 20. století. Edita Štajnová je mimořádně nadaná intelektuálně, což pak samozřejmě projeví i ve svém životě. Asi nejnadanější ze všech sourozenců. O svém nejutlejším dětství řekla později, zvítězil ve mně rozum. Postupně se vyjasňoval můj vnitřní svět. Snila jsem o štěstí a slávě a byla jsem přesvědčena, že jsem předurčena k něčemu většímu, než abych žila v prostředí, do něhož jsem se narodila. Když bylo byl 13 let, 1904, ztrácí dětskou víru v boha, což samozřejmě znamená bolest její, její matky, která nedokázala uchvat víru svých dětí. O velikonocích roku 1906 opouští školu ve, ve Vratislavi, odjíždí za sestrou do Hamburku, přestává se modlit. Čili ten její duchovní vývoj je poměrně křivolaký. Ve 20 letech skládá maturitu ve Vratislavi, a odchází studovat na univerzitu v témže městě, tedy ve Vratislavi. Studuje tam germanistiku, dějiny, psychologii a filozofii, ale studium ji neuspokojuje. Není dostatečně kvalitní, není na úrovni jejího vnitř myšlení. A na poput jednoho ze svých přátel a kolegů se seznamuje s dílem Edmunda Husserla zakladatele fenomenologie neobyčejně slavného filozofa prostějovského rodáka. V této době dochází k rozsvětu fenomenologie právě v jednom z německých univerzitních měst, totiž ve městě Göttingen. Hovoří se o zlatém věku göttingenské školy 1905 až 1914, kdy ten zlatý věk bohužel přeruší, přeruší první světová válka. Ta Štajnová se seznamuje s jeho díly, především tedy dílem e, Logická zkoumání, která vyšla v roku 19, 1901 a postupně e, se tedy přemistuje do, do Göttingen, odchází z Vratislavy do Göttingen. E, když odchází z té Vratislavy v tom roku 1911, tak jeden z vážených pedagogů té Breslauské univerzity řekne tato slova. Přeji vám slečno, abyste se tam setkali s lidmi, kteří vám budou konverovat. Tady jste se postupně stala velmi kritickou. A tahle ta slova nesla Edita Steinová dost těžce, jak se později svěřila. Svůj postoj a s, mezi studenty, vlastně mezi vyučujícími na té škole, charakterizovala těmito slovy. Nebyla jsem zvyklá na to, aby mě lidé kritizovali doma mi nesměl nikdo odporovat. Kolegyně mě zahrnovali přátelstvím a laskavostí. Žil jsem v naivní iluzi, že, že je se mnou všechno v pořádku, což se často stává lidem nevěřícím, kteří vyznávají zásady etického idealismu. Když se totiž člověk natchne proto, co je dobré, domnívá se, že, že, že i on sám je dobrý. A tak jsem měla za to, že má právo nelítostně obsuzovat a kritizovat všechno, co mi připadalo negativní, a tedy i slabosti, omily a chyby ostatních, a to někdy dokonce výsměšně a ironicky. Toto tak vážně míněné rozloučení člověka, jehož jsem si vážila, jehož jsem měla ráda, se mě bolestně dotklo. Byl to první signál, abych se nad sebou zamyslela. Tohle to, tahle ta určitá nafoukanost odpadne, ovšem, když se dostane do té výsadní společnosti v Göttingenu kdy se tam seznámí s nejlepšími filozofy své doby, totiž zmíněným Edmundem Husserlem, tehdy už zhruba 60-letým, dále Maxem Schellerem a Adolfem Reinachem. Tyto tři postavy na ní měly obrovský vliv. Takže dva roky, 1913, 1915, studuje v Göttingen filozofii u Husedla, ale také další předměty, tedy germanistiku a dějiny. Prostě je to intelektuální ráj, který opravdu e, odpovídá její, její, intelektuální kvalitě. E, čili pro, a prostřednictvím právě těchto změn, změných postav Schellera, Reinacha, Husedla a své přítelkyně Konrá, e, Henví, Hedvíky Konrád Marciusové, to byly vlastně ve byli židé a kteří konvertovali ke křesťanství v této době. To je zajímavá věc, a také samozřejmě pod lidem Husedlovým se postupně dostává ke křesťanství. ty přednášky, jak ona sama někde píše, byly naprosto úžasné, zvláště vliv Reinechův a Schellerův. Prostě Steinová se raduje z toho, že se může přibližovat pravdě. To je téma, který celý, celý život vzrušovalo, poznat pravdu. Už v 15 letech četla filozofy. Představte si, že by dneska nějaké 15 leté dítě četlo třeba Schopenhauera. To ona všechno četla v té době a toto byl cíl jejího intelektuálního snažení. Poznat pravdu. Nakonec se ukáže, jak ji poznala, ale k tomu se ještě dostanu. Čili to hledání pravdy je pro ní klíčové. V souvislosti s Huselem, napsala později tato slova. Bůh je pravda a kdo ji hledá, hledá tedy i Boha, ať si to nemusí bezprostředně uvědomovat. Odkazuje tím nepřímo na, na, na Huserla. Kdo hledá pravdu, žije výsostně v samém středu rozumových zkoumání. Jde-li mu skutečně opravdu pravdu a nejen o hromadění vědomostí, tak je určitě blíže, ani si to uvědomuje, uvědomuje Bohu, který je pravda, a tím blíže i svému vlastnímu nitru. Čili ten obrovský zájem o, o, fenomenologii pokračuje ty dva roky a i další, další léta. Dochází na přednášky zejména tedy Maxe Scheller, který osloví, tehdy měl Scheller období katolické, takže on vlastně přivedl ke světu, nejen ke světu křesťanství, ale i, i světu katolické víry. A Edita Steinová postupně poznává, že ta husedlovo pojetí fenomenologie, dostávat se k fenoménům jako základu, základu všeho, že ji nestačí. No? Že ta husedlova pravda končí na hranicích přirozeného rozumu a že šele Rajnach a další jí odkryvají něco něco nového. O Reinechových přednáškách hmm, hustavuje asistent a skvělý jeho interpret napsala tato slova poslouchat Adolfa Reinecha, to byla čistá radost. Byly to nejšťastnější chvíle z celého mého pobytu v Göttingen. Po našem prvním rozhovoru jsem byla velmi šťastná a plná hluboké vděčnosti. Zdálo se mi, že dosud ke mně nikdo nepřistupoval s tak nezištnou dobrotou srdce. Lásku nejbližších, starých přátel lze ještě pochopit. ale tady šlo o něco úplně jiného. Bylo to jakoby nahlednutí do úplně nového, jiného světa. Já toho Rajnecha zdůraznuju, protože časem došlo k události, která Editu Steinovou výrazně nasměrovala s jménem ke křesťanství. V těch přednáškách, ale později z života těch lidí, poznávala Edita, objevuje Edita božství Kristovo. Poznává modlitbu, zjišťuje, že filozof může být také zároveň věřícím křesťanem. Ale zároveň si uvědomuje, že náboženská pravda je jiná než pravda filozofická. Že pravda je osoba, osobně milující Bůh. Jak víme, v létě 1914, teď vlastně bylo výročí, vypukne první světová válka. V lednu 1915 skládá, skládá státní zkoušku v Göttingen. Setkává se s polským fenomenologem Romanem Ingardenem, s nímž vede intenzivní korespondenci, která také časem bude vydána. Dokonce se uvažovalo o tom, že by Kdyby si Edita Steinová někoho vzala za muže, pak právě Romana Ingardena. V této době přednášky neprobíhají, čili ona odchází, odchází do Lazaretu v hranicích na Moravě k německému červenému kříži a tam se setkává s obrovským lidským utrpením. Ošetřuje tam zraněné a polomrtvé a v podstatě už umírající, umírající lidi. To taky na ní měl velikánský vliv. V létě roku 1916 odjíždí Husedl do Freiburgu im Breisgau, to je ve Falci, jihozápad Německa, blízko Švýcarska. A Edita tam odchází za ní a stává se jeho asistentkou asi na dva roky. Tam složí doktorskou zkoušku a nabíše svou disertační práci k problému v cítění, kterým se tehdy zabývala. Je to její první. Veliké dílo z mnoha děl, která napsala a přeložila. Bude o tom řeč později. Když odjížděla do toho Freiburgu, tak se zastavila v jednom městě, byl to byl Heidelberg nebo Frankfurt, to teď přesně nevím, aby se prohlédla město. Největší dojem na ní udělala katedrála. Vstupla do katedrály a najednou viděla, že do prázdného chrámu vejde žena s košíkem a poklekne, aby se pomodlila. Později napíše o tomhle zážitku tato slova. Bylo to pro mě nezapomenutelné. Do synagogy a do protestantských kostelů, kam jsem chodil, si chodil vždycky jen na bohoslužbu. Ale tady se člověk odpoutal od všedních záležitostí a přišel do kostela, aby si tu důvěrně popovídal. A uvažte ten kontext tehdejší předkoncilní církve, nebo vlastně církve mezi dvěma koncily, vztah k židům, Ona židovka a teď poznává z tohoto hlediska svět katolické, katolické víry. Či roku 16 skládá doktorskou zkoušku, obhájí svou disertaci o vstítění. Mimochodem, ta disertace ji právě předvedla, že není schopna všechno zvládnout rozumem. Trápila se problémy, které v té, v té disertaci traktovala. Dokonce píše, že to bylo tak všechno namáhavé e, psát tu disertaci, ty problémy byly tak složité a ona nebyla schopna je vyřešit že, a dosud jí všechno šlo. Najednou narazila na zeď a dokonce toužila po sebe vraždě. Opravdu tu její slova, říkala, že když jsem přecházela ulici, tak jsem si stát přála, aby mě přejelo auto. V takové e, duševní krizi, v takovém vypětí jsem byla, ale říkala, e, no ale tohle nemůže pochopit člověk, který se nezabývá náročnými filozofickými problémy. Nakonec teda úspěšně tu práci obhájila a to bylo už teda v roce sedm, 1917. V tomhle roce eh, dochází k, k té klíčové události, která se týká jejího učitele Adolfa Reinacha. Adolf Reinach se svou ženou přestoupili, konvertovali k protestantství v roku 1916. No a roku z 1917 ten Rajnach padl v první světové válce. Padl někde ve Flandrech a Edita Štejnová byla požádána, aby uspořádala jeho pozůstalost. Takže ona přichází za to, za vdovou po Rajnachovi a vidí její statečný postoj. Ona sama se cítí stísněněji než ta vdova. Vidí, že ta vdova není, není zlomená, ale naplněná nadějí, a ta dává útěchu a pokoj. A tady se roztříští jakékoliv racionální argumenty Edith proti náboženství. Píše později, že se jí dotkne podstata pravdy. A ta pravda ji zasvětne v tajemství kříže. O tomhle zážitku doslova prohlásí toto. Bylo to mé první setkání s křížem a božskou silou, která jej svěřuje jeho nositelům. Poprvé jsem před sebou na vlastní oči viděla církev, dodávám nekonfesijně pojatou, zrozenou z utrpení vykupitele v jejím vítězství nad ostem smrti. Byl to okamžik, v něm se zhroutila má nevíra a zazářil Kristus v tajemství kříže. Končí válka do 1918, Německo se zhroutí, padají naděje spousty Němců i, i intelektuální vrstvy, která velmi uvítala válku v roce 1914. No, tam byly ty fronty jasně, jasně vyznačeny. Pacifistů, lidí, kteří byli proti válci, bylo jen velmi málo v tehdejší době. Čili i Rita Steinová nese velmi těžce zroucení Německa, německá vlastenka, opouští husedla a hledá si vlastní cestu. Už jí husedl nestačí a ani nechce být už pouho asistentkou a pořádat jeho neustále přepisované a neurovnané spisy. A zabývá se tedy vlastní odbornou prací. Soukromou, tedy soukromou vědeckou prací, stále udržuje kontakty, zejména s tedy s m, už zmíněnou Hedvikou Konrad Marciusovou. A u ní v létě roku 1921 m, má k dispozici knihovnu a jednoho večera tam vytáhne z knihovny Životoby svaté Terezie z Alavily, jí samou sepsaný, a přečte si ho za jednu noc v tom okamžiku dochází k její konverzi, nebo se dovrší její konverze, ale o té konverzi ona vždycky říkala je to mé tajemství. Ostatně konverze vždycky je asi tajemství. Ale tohle je hmatatelný bod, Tím můžeme říci, že, že došlo k té konverzi definitivně. Kupuje si misál a katechismus, že základní křesťanské knihy a 1. ledna příštího roku, roku 1922, je, je pokřtěna a v zápětí na, na to, měsíc na to, je byřmována od tohoto okamžiku už chce vstoupit do, do, řádu. chce ke karmelitánům, ale nejde to vzhledem k matce. Protože to by byla příliš velká rána pro její židovskou matku. Ale je nadšena z toho, že je za a židovka pokrevně spjata s Kristem a že je tedy s Kristem spjata taky duchovně to a mohou říct si tohle to vlastně jedině židé konverti, nebo židé křesťané. Či není přijata do Würzburského karmu, tedy ve Würzburgu. A to období do její vstupu do kláštera trvá ještě asi 12 let. O tomhle období říká, že přestala praktikovat svou židovskou víru ve svých 14 letech a židovkou se začala cítit až když se vrátila k Bohu jako křesťanka. Rodina se to samozřejmě doví, a rodině to řekne, Edita Steinová, a e, ti sourozenci a matka reagují takto. O tom napíše Edita tato slova. Pro nás byl Editin krok naprosto nepochopitelný. Katolicismus jsme znali jen ze svého pozorování, když jsme viděli počínání nízko postavených lidí v našem sleském domově. Domnívali jsme se, že katolické náboženství znamená plazit se v kostele po kolenu a líbat kněžím ruce a nohy. Nemohli jsme pochopit, jak se mohl právě editin duch tak vznešený a vytříbený snížit na úroveň takové pověrečné sekty. Osm let do roku 31 působí jako učitelka na dívčím liceu v Ústavu vzdělávání učitelek ve Špíru svaté Magdalény, vede příkladný osobní život a také k takovému životu své žačky vede, velmi často tráví hodiny před svatostánkem. Celou noc třeba. Jednou o Vánocích například bdí celou noc u jesliček a jedna sestřička, to byly sestry Dominikánky, které učila, ji jakoby budí ze spánku, ale Edita řekne, kdo by mohl spát v noci, kdy se Bůh stal člověkem. A jindy tráví teda zase další celonoční dění, nějaká sestra k ní přistoupí a řekne jí, slečno doktorko, musíte být unavená. A to odpoví, unavená s ním, tedy s Kristem. Mimo tuhle tu činnost e, e, probíhá také velmi intenzivní překladatelská práce a vůbec publikační činnost přenáší doma i v zahraničí a je vlastně velmi populární. Zabývá se nejen filozofií, třeba tomismem ve fenomenologickém hávu, ale také ženskou otázkou. Ona je velmi v tomhle smyslu velmi pokroková. Zasazují to do hnutí sufražetek v nějak v téhle době. Čili otázka emancipace žen a volební právo pro ženy jí velmi leží na srdci. Čili s, tímhle s těmi takovými přednáškami a tímhletím drivem si vystupuje. Problematiku ženy vůbec, moderní ženy, tehdy moderní, se zabývá ve své knize Žena, která celá jedna publikace, která už vyšla v německé, v některých dalších jazycích, časem se připraví i v češtině. Řekl bych, že je to jakýsi zdravý, katolicky zakotvený feminismus. Až se k tomu dostanu, se k tomu až budu hovořit o, o jejím díle, pokud bude ještě čas. Roku 29 během jedné ze své, během své přednáškové činnosti zavítá údajně také do Prahy. Byla snad u svatého Jezulátka na malé straně a z těch pražských relikví, řekl bych, upozorňuji na to, že v oltáři u svatého Havla na Starém městě je je podoby edity přímo zabudovaná do, do, do oltáře. Čili je o velice činná ve světě je vlastně ozdobou filozofických kongresů, setkává se s největšími hvězdami Tomismu, například s Jackem a dalšími. Roku 27. září umírá její spovědník Švind, působí tedy ona ve Špíru, a ten jí předpoví, po, po mé smrti začne tvá křížová cesta žádné náznaky, nějaké křížové cesty zatím nejsou. Píše se rok 27. Ale Bůh jí při modlitbě sdělí, jaká bude její cesta. A ona sama to vyjadřuje těmito slovy po setkání s Edmundem Husserlem roku 30, jehož by ráda obrátila na skutečné křesťanství. On Husadl konvertoval k protestantství, ale možná uvažovala o katolictví nebo o prohloubení jeho víry. Píše, po každém setkání při němž pocituji bezmocnost přímo něco ovlivnit, zřejmě tedy obrácení někoho na víru, zesiluje ve mně nalehovost vlastního celopalu, holokaustu, vlastní oběti. V téhle době je jedním z jejich vrcholních děl překlad Tomášova, díla Tomáše Akvinského Disputované kvestie o pravdě, které přeloží do moderní Němčiny a to vlastně spolu založí její slávu, a tak další dílo, konečné a věčné bytí, které e, dokončí až později, když bude v klášteře. A překládá taky slavného e, anglického konvertitu Johna Henryho Newmana ne, v roce 28, nedávno e, svatořečeného, bla, no, blahořečeného. Zúčastnice různých diskusních večerů se změným maritenem slavnou spisovatelkou Gertrudou von Forth a dalšími. V roce 1931 má dostat do centuru ve Freiburgu im Breisgau, k tomu ale nedojde. A její slibná přednášková diskusní činnost, kterou započal s velkým elánem, končí v roce 33. Jak víme, v lednu roku 33 se dostává k moci Adolf Hitler. A velmi brzy na tom přichází v platnost árijský zákon, který zakazuje neárijcům činnost ve veřejných funkcích a společenských institucích, který na školách. Jo. No a samozřejmě se rozmá antisemitismus, který ale už začal tak dva roky předtím, tak roku 31. Roku v únoru 33 se koná její poslední veřejná přednáška. V téhle době ta touží navštívit papeže Pia 11. s žádostí, aby vydal encykliku o židovské otázce, k tomu setkání ale nedojde. Bylo by to významné, protože ona viděla jasno zřivě dopředu, jak se mysticky dopředu, co židovský národ i ji samu čeká. O té neuskutečné audienci u papeže napsala tato slova. Podle zpráv, které mám zříma, nemám vzhledem k velkému návolu žádnou vyhlídku na soukromou audienci Papeže jedenáctého. Prý by mi bylo možné mi do pomoci jen k malé audienci v úzkém kruhu, ale to by mi nebylo nic splatné. A tak jsem se té cesty do Říma vzdala a předložila svou žádost písemně. Vím, že můj dopis byl předán svatému otci zapečetěný, a pak jsem dostala od něho požehnání pro sebe a pro svou rodinu. To bylo vše. Později jsem často uvažovala o tom, zda si na ten dopis ještě někdy náhodou nevzpomněl. V dalších letech se totiž krok za krokem naplňovalo to, co jsem tehdy předpovídala o budoucnosti katolíků v Německu. V té době stále ještě není v Karmelu. Na neděli Dobrého pastíře roku 33, to mohl být nějaký duben, má Edita Štajnová mimořádný duchovní zážitek, který s konečnou platností utvrdí v jejím povolání, totiž vstoupit do řádu a vzít na sebe jistou oběť. Rozmlouvala jsem se spasitelem a řekla jsem mu, že vím, že to bude jeho kříž, který teď bude vložen na židovský národ. Velká většina lidí to nechápe, ale ti, kdo si to uvědomují, musí tento kříž vzít ochotně a dobrovolně na sebe za všechny ostatní, jako zástupnou oběť. V říjnu 1933 ve svých 42 letech vstupuje do Karmelu v Kolíně nad Rýnem, čili je to postulantka tehdy, tedy do kontemplativního řádu. Ona chce být vlastně jako každá karmelitka neustále jako Eliáš a Pana Maria přítomnosti živého Boha. Tyhle spiritualita Karmelu ji oslovuje. Dva dny předtím, na své narození, na své 42. narození v říjnu 1933, se loučí s matkou na ten den připadne zrovna židovský, židovská slavnost stánků. Edita jde do synagogy jako vždycky s matkou, kde má rabín skvělou promluvu. A na zpáteční cestě se jí matka zeptá, líbilo se ti, jak rabín mluvil? A Edita přisvědčí. A matka pokračuje, přece i v židovském náboženství se dá žít svatě. Jistě, odpoví Edita, jestliže ovšem člověk nepozná ještě něco jiného. Jak to, že ty zho ho poznala, ptá se matka. Nic proti němu. Možná, že to dokonce i byl dobrý člověk, ale proč se jen pokládal za Boha? Čili to, to loučení je bolestné. O matce, o vztahu, o vztahu, matky ke katolictví píše v zápětí na to spisovatelce Gertrude von Moje matka odmítá zejména konverze, podle ní by každý měl žít a zemřít v té víře, v jaké se narodil. o katolictví a životě v klášteře má děsivé představy. Těžk, teď se dá těžko říci, čím trpí nejvíc. Zda rozchodem se svým nejmladším dítětem, na něj vždycky lpěla zvlášť silně, zda hrůzou z něčeho naprosto cizího a nepřístupného, z nepřístupného světa, do něhož její dítě uniklo, či výčitkami svědomí, že je to její vina, že mě v židovské víře nevychovala dostatečně přísně. Půl roku na to nastává slavná obláčka, vstupují do noviciátu a přijímá jméno Terezy Benedikta od kříže. A ta řeholní jména se v karmelickém řádu nedávají náhodou, obsahují jisté tajemství. Jo? Tajemství v ním, v, v, nebo znamení, kterým chce Bůh právě danou duši sám se sebou spojit. A tohle velmi souvisí se, se slavným karmelským světcem Janem od kříže, jimž se bude zabývat, zabývat v podstatě už rok na to. Či vstupuje do řádu, je to obrovská manifestace, strašně lidí je tam, filozofové, známí, přátelé, a to už je vlastně za Hitlera, rok a něco po nástupu Hitlera. Čili ona vstupuje do, do kláštera, dříve měla slávu a úctu ve světě, najednou se vstupuje k obyčejným věcem, jako je mytí nádobí, běžné práce v řádu. Zeptali se jí, jak se tam cítíte v řádu, když vlastně se z intelektuálních výšin, takovým obyčejným věcem. Ona řekla, jako doma. Ale v tom klášteru ona může, filozoficky, ona může vědecky pracovat. Její to povoleno má výjimku a to také dělá. Takže tam potom vznikají její velká díla. Jakmile vstoupí do kláštera, matka nekomunikuje a pouze zprostředkovaně, teda ten vztah zprostředkuje sestra Róza, která později přijde, přijde do Karmelu za Editou Štajnovou, za svou sestrou a stane se taky křesťankou. Rok na to, po uplynutí noviciátu, skládá časné slivy, to je v dubnu roku 1935, čili to asi na tři roky, časné sliby a v téže době, v podstatě skoro na den, umíral její velký učitel Edmund Husserl. A ty sliby, ty časné sliby, jí vlastně ještě více spojí s křížem, který se zatím jenom rýsuje. ano už předjímá svou kalvárii, když kdo si z příbuzných vyjádří naději, že v tom karmelu bude dobře ukryta před pronásledováním židů, ona na to odpoví, o nikoli určitě mě odsud vytáhnou. Každopádně nemohu počítat s tím, že mě tu nechají na pokoji. Čili musela se, Ona věděla, že se bude muset, vzletně řečeno, ponořit do tajemství kříže nebeského ženicha. Matka sonduje situaci a navštíví karmel ve Vratislavy, aby zjistila, jak to vypadá v takovém katolickém řádu. V polovině toho uh, období tříletého, 14. září 1936, Edita Štejnová obnovuje své sliby a ten den umírá její matka. Poslední zmínku o smrti její matky nacházíme je v jednom z jejich dopisů z 3. října toho roku, čili pár dnů poté, a ona říká: Bůh si vzal k sobě velice rychle. A dále, dnes už může své 87. narozeniny, tedy 4. října, oslavovat s naší milovanou sestrou Terezí z Lizie. Tam měl kdysi svátek 3. října. To je slavná světice Karmelu. Proč to říká? Moje matka říká, vytrvala až dokonce ve věrnosti své víře. A poněvadž si, si však svou víru a pevnou důvěru ve svého Boha uchovala od nejútlejšího dětství až do 87. roku svého života, a tato víra byla tím posledním, co v ní zůstalo živé v jejím těžkém smrtelném zápase. Věřím, že se setkala s velice milosrdným soudcem a je teď mou nejvěrnější pomocnicí, abych i já dospěla k cíli. Židovka bude pomocnicí e, karmelitánky. Velmi pozoruhodné. Ona vlastně připisuje matce přímluvnou moc. Či necení si pouze pravovědné židovské zbožnosti v své matky, ale připisují přímluvnou moc. Dva roky na to, v říjnu 1938, se Edita ve své korespondenci vyjadřuje k emigraci jednoho ze svých starších bratrů Arna z Německa. A píše, 14. se se mnou před svým odjezem do Ameriky rozloučil bratr Arno. O svátku všech věrných zemřelých obav vzpomeneme naší matky. Tato vzpomínka je pro mě vždycky velice útěšná. Jsem pevně přesvědčena, že maminka má teď moc pomáhat svým dětem v těchto velkých zkouškách. Opět pomáhat svým dětem. Po smrti matky dochází ke křtu sestry Rózy a to už máme rok 38. Nad Evropou se stahují hustá mračna. Ten, ten rok prožije Edita Štejnová v karmelském řádu. Teda v, v, v řadu, v, teda v karmelském řádu v Kolíně nad V 1. května je jí předán závoj a skládá v této době věčné sliby. A dá se říct, že křesťanství a pronásledování židů v té době v ní upevní pouta k vlastnímu národu. Ona o tom píše tato slova, stále se, tě, samozřejmě se cítíš být židovkou, píše, musím neustále myslet na královnu Ester, která byla proto vyvolena ze svého národa, aby se za něj přimlouvala před králem. Jsem velmi ubohá malá Ester, ale král, který si mě vyvolil, je nekonečně mocný a milosrdný. A to je velká útěcha. Edita chce do betlémského karmelu do Betléma. To se nepodaří. Jak víme, 9. až 10. listopadu 1938 dochází ke křišťálové noci. Byl šílený pogrom na Židy, který ještě měli zaplatit Židé. A k tomu napsala tato slova. Je to stín kříže, který dopadá na můj národ. Naplňuje se prokletí, které sám vyřkl. Kain musí být potrestán, avšak běda tomu, kdo se Kaina dotkne. Běda, když za to, co se teď děje, padne boží hněv a odplata na toto město, míjen Kolín nad Rýnem a celé Německo. Když jsem byl v roce 94 v Kolíně, tam u katedrály byla fotografie. Na té fotografii byla stojící ta nádherná katedrála, a kolem bylo všechno naprosto zničeno. Jo? Nálety spojenců někdy v 1943. A také tam byly výtky spojencům, že to snad dělat nemuseli. A ta katedrála tančila, všechno ostatní bylo zničeno. Čili se to vlastně splnilo. Poslední den roku 1938 odjíždí. Eh, Edita Steinová tajně do Holandska do kláštera Karmelického kláštera v Echt. Stihla to ještě den předtím, než by se musela na hranicích prokazovat občankou a v té občance by musel být zaznamenáno, že je židovka. Každý muž tam musel mít štempl, že se jmenuje Izrael, každá žena, že se jmenuje Sára, 1. Prvního ledna následujícího roku už by to byl velký problém tak to ještě unikla a vzala si sebou spoustu práce svá díla. V, Karl v tom Karmelu v Kolín nad Víjem psala tedy svá významná díla, o to ještě se o tom zmíním, a teď chce v tom klášteru v, v, v Holandsku pokračovat. V roce 1939 duše je v tom Holandsku a už ví v podstatě, jak to bude vypadat dál, že katastrofa bude mít teď opravdu apokalyptické rozměry. Tak píše svou slavnou závěť. Do rukou, řekněme, jí svěřuje té představené. Už nyní s radostí přijímám smrt, jako mi určil Bůh, v naprostém podrobení jeho nejsvětější vůli. Prosím pána, aby ráčil přijmout můj život a umírání ke své a slávě. Prosím za všechny naléhavé prozby církve, a ať pána přijmou ti, kdo jsou jeho. A ať jeho království přijde ve slávě. Prosím za záchranu Německa a mír ve světě a konečně za své příbuzné, živé a mrtvé a za všechny, jež mi Bůh dal, aby se žádný z nich nestratil. V roku 1940 Hitler obsazuje Holandsko, Belgii a prostřednictvím Belgie i Francii. Mažinotova linie je zbytečná, protože přes neutrální Belgii se Hitler dostane snadno k ní a je to jeho obrovská kořist čili ho především obsazeno Holandsko z hlediska Edity Steinové. Když povolají Editu na gesta v Maastrichtu, tak ona nezdraví Heil Hitler, ale pochválen buď pán Ježíš Kristus. Je velmi statečná, to polevila už dřív v tom řádu, když šlo o hlasování, hlasování během 30. let v Německu. Ta válka, která už se rozpoutala, není záležitost politická podle ní, je to podle ní výraz odvěkého boje mezi Ježíšem a Luciperem. Když je v květnu roku 1942, to se posouvám už dál, na gestapo v Amsterdamu, tak o tom píše, vědu kříže může člověk nabít jen tehdy, když je mu dáno kříž důkladně pocítit. O tom jsem byla hned od prvního okamžiku přesvědčena a řekla jsem od srdce, ave crux, spes unica, tedy buď pozdraven kříži, jediná naděje. Snaží se uniknout do kláštera, do kláštera Lepakie ve Švýcarsku. Už je připravena cela, ale byrokratické průtahy v jí v tom zabrání. V černu píše do na nad Rín do svého mateřského kláštera. Už měsíc nosím na srdci kartičku s citátem ze svatého Matouše. Když vás budou pronásledovat v jednom městě, prchněte do jiného. Amen, pravím vám, že nebudete hotovi se všemi izraelskými městy, než přijde syn člověka. Jednání o našem přesídlení pokračují, ale já jsem natolik ponořena do svatého Jana od Kříže, že všechno ostatní mi stejné. V té době, především od dubna roku 1942, připravuje se poslední dílo věda od Kříže o mystice právě svatého Jana od Kříže který měl, měl roku 42 pětisté výročí, 4. výročí svého narození, 1542. Do Švýcarska tedy neunikne a zůstává v Echt. V srpnu roku 1941 dochází ke konfliktu mezi německou okupační zprávou a holandským episkopátem. Nacisté vydají příkaz, že děti židů se mohou nadále učit jen u židovských učitelů. Dětem katolíku židovského původu je znemožněna katolická výchova. Utrevský arcibiskup protestuje a velmi vůbec episkopa holandský se velmi zasazuje za židy. Když se třeba objeví na veřejných budovách nápisy židům vstup zakázán, biskupové opět protestují. Přichází rok 42. Jak víme, 20. ledna došlo k poradě ve Vanze u Berlína o holokaustu, že tedy je třeba připravit konečné řešení, kde se zejména angažoval Reinhard Heydrich. A v téhle době nabývá pro následování židů vlastně v celé Evropě, nejinak i v Holandsku, pro následování židů obludných rozměrů. Heydrich umírá 4. června 1942, a 11. Od července na to zasílejí holandští biskupové hlavním představiteli okupační zprávy v tom Holandsku, e, generálu Christian Zenzovi a známému místodržícímu Arturu Sajs Inkvartovi, který byl pak popraven v Norimberku, Til Telegram a v něm vyslovují zase politování nad masovým zatýkání a pronásledování židů konvertitů. A nad tím, že židé nemohou poplnit své náboženské povinnosti. Přesto však vzrůstají deportace židů, jo, kteří nejsou křesťan, to pokračuje, ale v tom roce 42 to vrcholí. A dne 20. července 42 se píší biskupové na protest proti pogromům a deportacím židů, a to nejen židů křesťanů, ostrý pastýřský list, který navazuje na místo z Matoušova Evangelia, kde Kristus pláče nad budoucí zkázou Jeruzaléma. Ti biskupové píší tato slova, drazí věřící, prosme Boha na přímluvu Matky milosedenství, aby ráčil dát světu spravedlý mír. Posílil národ izraelský, který je v těchto dnech tak těžce zkoušen a přivedl je k pravé spáse v Kristu. Prosme o pomoc pro všechny zkoušené a utiskované, pro vězně a zatčené a pro ty nad nimiž vysí mračné ohrožení a smrti. Nechce otevřou uši tvého milosedenství, pane, prosbám těch, kdo tě prosí. 26. července 42. to je tedy zhruba přesně před 70 lety, se tento pastýřský list přečte ve všech kostelích. Ta situace byla tam naprosto specifická. Nic takového tady nebylo například. Ten, tahle ta, uh, událost uh, ty nacisty naprosto rozběsní a vede to k masovému zatýkání židů, a židů zejména židů křesťanů. Za týden 2. srpna pozítří to, budou, to bude 70 let, tedy vyvolají na systém masové zatýkání židů katolíků. Je neděle, kdy ta odpoledne pracuje na svém posledním díle Věda, Věda, kříže o Janu od kříže. Poslední její věty, to fragment vlastně obsahují vizi světce, jak odchází do věčného světla, jak umírá. Tohoto dne jsou je ona a její sestra Roza zatčeny, jsou zatčeny a převezeny do sběrného tábora Amfamersfortu. Při tom zatýkání tam přívod dva gestapáci a říkají, aby si se sestry zbalili a do, do deseti minut opustili klášter. Když klášter opouštějí, Edita říká sestře Roze tato slavná slova, pojď, jdeme za svůj národ. 4. srpna pokračují do koncentračního tábora Westerbork. Stále v Holandsku. A v tom táboře se vlastně dovrší, ne, dovrší jedna z etap v závěru jejího života. Dovrší důvody toho, proč byla později svatořečena. Mám tady několik svědectví z posledních dnů. Sedm sester utvořila uzavřenou skupinku a modlil se společně Breviář a Růženec. Editu Štajnovu považovali všechny za vůdčí osobnost. Na všechny silně působili její mimořádná vyrovnanost a klid. V tom táboře to bylo hrozné. Tam byla deprese, zoufalství, matky šílely, přestávali se starat o své děti. Edita Steinová se jich ujímala, těch dětí i těch jejich matek. Starala se o ně, mila je, krmila, česala. A taky si s nimi hrála si ve svém svatém pokoji. Prostě působila jako anděl. Slova dalšího světka. Když jsem se v táboře setkal s tou řeholnicí, bylo mi okamžitě jasné, že je to někdo veliký. Její úsměv to nebyla maska, ale jakési vyzařování světla a tepla. V jedné chvíli řekla: Svět se skládá z protikladů, ale na konci zůstane jenom láska. Mluvit s ním to bylo něco jako výprava do jiného světa. Tehdy jsem zapomínal, že Westerborg vůbec existuje. Edita poslala moták ještě odtamtud se slovy. Nikdy jsem si nemyslela, že lidé mohou být takoví. Ani jsem netušila, že mý bratři a sestry budou muset takhle trpět. Modlím se za, za ně každou hodinu. Vyslyší Bůh mé prozby? Ptá se. Jistě je uslyší v jejich utrpení. Odpovídá. Dostává se tak do stavu nejhlubšího ponížení, jaké může člověk připravit člověku. Cituji opět z její knihy o svatém Janu od kříže být vydán bezbraný zlobě za přisáhlých nepřátel, trýzněn na těle a na duši, zbavený veškeré lidské útěchy i životodárných zdrojů svátostí, existuje vůbec nějaká tvrdší škola kříže než tato? těmito slovy právě ona popsala e, utrpení svatého Jana od kříže při jeho pronásledování a věznění. A předpověděla tak vlastně i svůj vlastní osud. Další svědectví, Veliký rozdíl mezi Editou Štajnovou a ostatními řeholnicemi spočíval v jejím mlčenlivosti. Měla jsem dojem, že je do největší hlouby duše zarmoucená. Nebyla to však úzkost, neumím to lépe vyjádřit, ale vypadala jako by na sobě neslatíhu nesmírného utrpení. Téměř nemluvila, jenom často pohlížela s nevýslovným smutkem a starostí na svou sestru Rózu. Myslím, že tušila, co ji samou i ostatní čeká. Myslena na budoucí utrpení, ale nikoli na utrpení své, nejbrž ostatních. Celé její vzezření vnější, když, ji tak, když si ji tak v duchu vybavuji, jak tam sedí v táborovém baráku, vyvolává v mých představách obraz Piety bez Krista. Za dva dny na to, v noci ze 6. na 7. srpna 1942, odjíždí na východ přes protektorát skoro tisíc židů, mezi nimi i obě sestry Štajnovy předpokládá se, že byla zavražděna 9. srpna v Osvětími Břežince a to je taky dnes e, církevní svátek, kdy ty Steinové Terezi, e, Terezi Benedikty od kříže. Když uvidíte v misálu, e, že k její smrti došlo 9.7., tak to není pravda. Ten svátek je správně 9.8., ale i tam jsou e, v tomto směru chyby. Čili za týden to bude vlastně přesně 70 let, co zahynula. Podle oficiálního sdělení Židovské rady v Amsterdamu z roku 1947 se z toho transportu nikdo nevrátil. Stín vědomě zvoleného kříže dodává smrti Edith Steinové nové dimenze. V té vědě kříže v posledním díle, já tady pak nechám to dílo v německé, v německé podobě kolovat, ale vyšlo i česky o tom později, tak v tom díle které vlastně nejúplněji vystihuje nejen duchovní založení Jana od kříže, ale její jí samé stojí tato slova. Když pochopíme, že Kristus vykonal v krajní ponížení a záhubě na kříži to největší smíření a spojení lidstva s Bohem, pochopíme také, že i nás vede k tomuto spojení s Bohem křížová cesta. A o jejím konci platí to, co sama napsala o svatém Janu a jeho smrti. On umřel v prosinci roku 1591 měl růži v noze a strašně trpěl. Světci se totiž splnila jeho přání. Zemřít ne jako představený kláštera, zemřít na neznámém místě a po mnohém utrpení. Štajnová konstatuje, že jeho smrt má v sobě cosi z božské svobody Ježíšovi a její vlastní smrt je protějškem smrti Janovi. I oni totiž je možné říci, byl to plot vnitřního očištění, v němž na sebe ten velice nadaný člověk, totiž Jan o kříže, sám vložil kříž a dal se ukřižovat. Byl to duch, který se plné největší energie a života dal uvěznit. Bylo to srdce plné váštivé vroucnosti, jež nalezlo spočinutí v radikálním sebezřeknutí. To Do, jenom dovětek životopisu. V roce 62 začal teda beatifikační proces, který byl ukončen někdy v roce 70. Dva, pak bylo to to blahořečení, svatořečení a jmenování patronkou Evropy. Pár slov k jejímu dílu. V Německu vyšlo 27 svazků jejího díla. Já vám tady nechám, nechám kolovat tohleto jedno dílo, to je, to je dílo číslo 18. Ta zmíněná, eh, zmíněná věda, eh, věda kříže, je její poslední dílo. To dílo má 20 svazků původních děl a 7 eh, svazků překladů. Překládal tedy Tomáše Akvinského, eh, Johna Henryho Newmana, Alexandra Coareho a napsala 20 svazků vlastních děl. Hm. Eh, v Německu tedy vyšla všechna díla až na dvě. Všechno bude uzavřeno tento rok v Německu. A v Češtině se připravuje také její kompletní, kompletní dílo. To je zajímavá geneze, asi před osmi lety jsem dostal telefonát, někdo mi zavolal, já jsem ten a ten a chystám se tady vy založit na Daci a vydat díla Edity Štajnové a vy jste ten, který se jí nějak zabýváte. Tak jsme se setkali, ukázalo se, že to je katolický aktivista, podnikatel, který si říkal, že chce vydat její dílo tady kompletně. A e, velice dlouho se hledal, hledal nakladatel vlastních autorských práv. Ukázalo se, že, že ta práva má nakladatelství Herder, které také vydalo těch 20, 20 děl, těch 27 děl v Německy. A jakmile byla teda vypořádána ta autorská práva, tak tato nadace, nadace Edity Steinové, která byla založena, má autorská práva na vydávání jejich děl v češtině. V současné době se připravuje její první dílo, jak jsem se zmínila o té disertaci o vcítění, měl by výjít za pár týdnů. A potom další díla, například právě ta věda kříže. A potom další díla z těch 20 děl postupně se budou vydávat. A chci ještě zdůraznit, že v češtině vyšlo kompletně vlastně jediné dílo, toto dílo, které vám tady se vám tady nechal kolovat. Před 12 lety nakladatelství cesta vyšla teda věda kříže v velmi dobrém překladu ale v rámci toho, toho velkého plánu vydat všechna její díla, by ten její překlad, by měl ten překlad, český překlad vít, vít, znovu. A samozřejmě další díla. Čili jsou to díla filozofická, teologická, epistolární, čili, čili korespondence, popis jejího života v rodině a, a, a ta věda kříže. To dílo je tedy skutečně neobyčejně rozsáhlé, ona byla nesmírně pilná, to jsou opravdu velké, tlusté svazky a myslím, že seznámit se s jejím duchovním odkazem je v dnešní době mimořádně důležité. Já se třeba velmi těším na přípravu knihy o ženě, už jsem to tady avizoval, dílo žena pojaté tedy z katolického hlediska v roce deva, jo, 20. letech někdy to minulého století, či s odstupem 90 let uvidíme, jak to dílo je dostupné velmi moderní. No. To je tedy k tomu dílu. To dílo je bohaté, jak říkám, vyšlo mimo ta její ucelená díla, tak vlastně to jediné dílo, vyšly, vyšly různé výbory, její myšlenky, vyšly taky stručné životopisy, ale žádný velký její životopis. To by se také mělo připravit, čili v rámci toho, té edice by měl být také její větší životopis. Buď se přeloží nějaký existující, nebo hm, ho někdo napíše. Jo, uvažoval jsem o tom, že bych třeba něco takového i napsal, ale nic takového neslibuji. Hm, takže říkám, toto to dílo je velice rozsáhlé, hm, velmi zajímavé, velmi hluboké. Příprava té, té práce o vcítění. Hm, která teď by měla být, byla velmi náročná. Něco takového nemůže, nemůže dělat žádný like, to musí dělat třeba fenomenolog. Ano? Prostě lidé, skutečně odborně velmi fundovaní, i tak to je nesmírně náročná věc. A tak tohle se vlastně týká i všech těch dalších děl, která Edita Šrejnová připravila. Tím bych tedy skončil svůj výklad. Kdybyste měli nějaké otázky, můžeme o nich diskutovat. Děkuji za pozornost.